Katka Vaňková před malou chvíli zvládla tady první kolo na ITF turnaji v Říčanech, když porazila ve dvou setech Nikolu Gadintovou v poměru 7-5, 6-1. Tak Katko, jak byste to zhodnotila? Tak já jsem spokojená, protože jsem vyhrála. Sice samozřejmě začátek jsem prohrávala 1-5, 0-30, ten nebyl úplně nejveselější. Strašně jsem si to sama kazila, nebyla jsem moc rozehraná, ale věděla jsem, že takhle to pokračovat dál nemůže, že prostě to nebylo dobrý a bylo to v mých chybách. Takže pak jsem se rozehrála, docela zpřesnila hru a byla jsem schopná už i zabíjet a vrátit se tak k té hře, co jsem vždycky hrála, a už to bylo lepší. Už. Kde tam byl potom ten zlomový moment? Tak ten přicházel postupně, protože jsem čím dál tím líp cítila míč na raketě a tím pádem jsem si mohla víc dovolit. Takže postupem zápasu to bylo lepší, lepší, až to pak vygradovalo, teda, že jsem z 1-5 otočila na 7-5 a 6-1. Co jste si říkala potom prvním setu a s tím jste šla pak do té druhé sady? Že už je to dobrý, to jsem si říkala, že už s tím horším jsem si prošla a věřila jsem, že už to bude jenom lepší, stejný nebo lepší. A v čem byl ten druhý set potom jiný? Dá se říct, že jste to tam už ovládla. Tak jiný, vlastně od toho stavu 1-5 už to bylo všechno stejný. Takže tam bych ani neřekla, že v něčem byl jiný. Překvapila vás něčem soupeřka? Já jsem soupeřku neznala, i když vlastně holky mi říkali, co trošku čekat, takže tím pádem mě nepřekvapila. No. Co vaše hra, jak jste s ní spokojena? Tak měla jsem z ní radost, bavilo mě to, takže já jsem spokojená, proto jsem tady i nastoupila. Nedá mi to, ale zeptat se musím, na minulých turnajích vás trápily nějaké ty zranění, tak jak to teď vypadá? Já jsem úplně v pohodě a takhle dobře jsem se nikdy necítila. Takže ty problémy už jsou pryč? Ano. V dalším kole vás čeká vítězka z duelu Karolina Vličková, Linda Ševčíková, tak jak tam šance vidíte? Tak to jsem se dozvěděla až teď, co mi to říkáte, a Ševčíková nebo... Karolina Vličková. A tak neznám, obávám se, že neznám ani jednu hráčku, tak zjistím. Tak díky a přeji hodně štěstí.